Šestým závodem v roce 2023 Tomáše Štuksy a Ondřeje Nováka byla Bohemia Rally Mladá Boleslav. Stejně jako v červnu v Hustopečích, to pro pražskou posádku byla premiéra na této soutěži. Ačkoliv se jednalo o výroční 50. ročník rally, závodníků přijelo o něco méně a týmový Opel Adam R2 tak obdržel skutečně nízké startovní číslo. Začínalo se v pátek na autodromu Sosnová. No tak Sosnovou znám už z dřívějších let, už jsem tam jel párkrát vlastně ještě s autokrosovou Buginou, ale s Adamem jsem tam jel úplně poprvý a řekl bych tak jako v pořádku, no ale taky oproti ostatním tam mám na to jako víceméně nic a v okruhy moc nemusím, já radši ty pořádné zkoušky rychlosti. Na to si ještě musel Tomáš počkat. V sobotu ráno bylo třeba nejprve zakroužit na městské RZ-tě po Mladé Boleslavi. A tak první překvapení vlastně bylo, že tam byla nějaká kropící hadice, takže to tam bylo vlastně jako na mokru, na vodě a ještě tam byl jako vytahaný vlastně bordel někde, že to jako sklouzávalo, nechtělo se tomu moc brzdit, ale nějak jsme to prostě projeli. Pak už konečně přišly na řadu pořádné rychlostky Kvítkovice a Radostín. První průjezdy na jistotu, ve druhých Tomáš s Ondrou zrychlili a rázem z toho byly druhé časy ve třídě. Bylo uprostřed odpoledne, posádky v servisní zóně. Člověk by čekal, že odjedou do další sekce, ale ne. Už byl konec první etapy. Ten Radostín byla dost náročná rezeta takhle nakonec, takže já si myslím, že dneska to i stačí. Spíš bych to udělal páteční, ještě nějak večerní nějakou sekci, že včera se to mohlo jet jako třeba do noci a dneska se to mohlo odjet vlastně celý do večera a zítra už nic a to si myslím, že by bylo ideální takhle. Pořadatelé to ale naplánovali jinak. Takže se opět dvakrát kroužilo po Mladé Boleslavi. Tentokrát se rychlostní zkouška jmenovala Staroměstská. Naštěstí si závodníci dostatečně užili i klasické úseky. Dvakrát se jeli Niměřice a dvakrát Zvířetice. Takže tvoje nejoblíbenější RZ-ta na témhle ročníku? Já musím říct, že ten Radostín je dlouhý, je technicky náročný. Ten je na rozpis a na hlavu, musí u toho člověk přemýšlet, ale ta zvířetická RZ-ta, to je největší show. Měli jste nějaké krizovky nebo nějaké zajímavé momenty? Zajímavé momenty si myslím, že asi ani ne, jenom když ty brzdy se přehrály, tak to už přestalo brzdit, tak si to Tomáš musel pohlídat, tak jenom jedno malinký přetočení, ale jinak jsme si to dobře napsali a projeli jsme to tak jako v klidu, ale rychle. Na Bohemce platilo hlavně bezpečně do cíle. To se povedlo a výsledek tentokrát nebyl zásadně důležitý. Já jsem se ani ještě nekoukal přesně teda jak to, ale ve třídě jsme třetí a v juniorech taky, to vím už teď. A jeli jsme to hlavně, aby jsme to prostě už dojeli dneska, protože bychom chtěli už přilepšit na nějakou novou zbraň, vlastně silnější nějaké auto, takže to teď budeme i inzerovat a cíl byl hlavně dojet a nic tomu neudělat. Novida, to jsou zprávy. Pro Tomáše Štuksu půjde o další posun v kariéře, tak se můžeme pustit do spekulací, jaký vůz to bude. A také, na který závod jej Štuksovi a mechanik Tomáš Paldus, tedy MTS Racing, stihnou připravit.